Petr Michnev ve vedou se teď zdolal Karina Chačanova. Petře, já vám gratuluji k vítězství, jak byste zhodnotil ten zápas. Děkuji moc. Z mé strany to byl fantastický zápas od začátku až do konce. Z začátku jsem teda trošku nestihal tempo, přiznám se, protože mi to přišlo hrozně rychle a že když se trošku nesoustředím na svoje podání, tak může přijít hrozně rychlý break. A nakonec se ten hrozně rychlý break podařil mě, no. Což jsem vůbec nečekal, tam se to fakt nějak sešlo, na sítí jsem vybojoval výměnu. Mu se tam nepodařili snad dva míče, nešel na první servis, no a prostě dokázal jsem si to doservírovat, když jsem myslím čelil jednomu breakballu, no a ten jsem odvrátil dost slušně, takže pro mě super. Takže úspěšnost na podání byla 100%? Ano, podání mě drželo dneska celý zápas, takže jsem hrozně rád, že to tak šlo, no i ze zádu jsem se cítil fakt perfektně, viděl jsem, že to bude hrozně těžké, ale sám se přiznám, že bych nečekal, že můžu takového hráče porazit 6-6. Takže jste překvapil i sám sebe vlastně? 100%. Jak si toho vítězství vážíte? Jste vlastně první předovský hráč, který tady dneska zvítězil a urval pro svůj tým bod? Tak jo, vážím si toho hrozně moc. No, škoda, že už je to teda rozhodnuto, tak možná taky to trošku hraje roli, protože soupeř asi nebyl úplně na 100%, ale já myslím, že to nemění nic na tom, jako že jsem fakt hrál výborný tenis dneska, no, a že jsem si možná trošku ukázal, že bych možná fakt jako mohl ještě na tom žebříčku postoupit, když by všechno šlo podle plánu a byl bych zdravý. Takže já jsem hrozně rád, že se to povedlo. S Chačanovým jsi někdy předtím hrál nebo ne? Ne, nikdy jsem s ním nehrál, no a je to jako největší skal, jakého jsem kdy za celou mou kariéru dokázal, no, jako porazit 53. hráče na světě. I když prostě už nešlo o tolik, ale i tak prostě je to výhra, já to řadím snad úplně nejvíc, no, nejvíc, co to jde. Si to zarámujete někam do vitriny, nějakou památku na tenhle zápas? To bych mohl si udělat fotku, no. Ale já doufám, že takových zápasů bude víc pro mě, no. Rád bych, aby prostě těch zápasů tady s těma klukama bylo víc a víc, no a to budu muset ale se dostat mnohem výš než žebříčku a pak tady s těma budu moc hrát, no, je to takový sen, no, takže uvidíme. Před tímto zápasem, jaký skal byl pro vás nejcennější nebo měl pro vás tu nejvyšší možnou hodnotu? Já bych možná řadil tak na stejnou úroveň skalp Aldina Setkyče v Bratislavě na Challengeru, kde vlastně to byl vlastně turnajový ostrý zápas, kde jsem ho porazil 7-6 a myslím, že jsme oba dva hráli dobrý tenis a tam prostě mi to vyšlo, bylo to první kolo na Challengeru, bylo to pro mě hrozně slušné utkání. Aldin kolem sice 200, takže asi Karen Kačanov je kvalitativně trošku jinde, ale prostě řadil bych ty dvě utkání jako jedny z nejlepších na straně. Takže máte výbornou formu, minimálně v tomto zápase jste jim měl věřit, že si ji přenesete i do další sezóny, potažmo do dalšího kalendářního roku. Tak já doufám, že ano, no, tak už zůstanu zdravý a budeme pracovat s trenérem tak, jak pracujeme, tak já myslím, že by to mohlo jít, ale záleží na dost věcech, no, je v plánu, prostě teď se připravit hlavně fyzicky dobře a pracujeme na kondičce hlavně, no. Já myslím, že mi taky pomohli dost tréninky s Jirkou Veselým, který si mě tady zavolal do Prostějova na pár tréninku, takže za to mu hrozně děkuju a myslím, že se to dneska hodně projevilo, protože s tím Jirkou ty tréninky jsou fakt jako brutálně intenzivní a jede se od začátku do konce a lítá to hrozně rychle. Zahral jsem si za Ramem Pavláskem, takže tady ty tréninky pro mě prostě byly obrovská škola a možná i díky nim jsem prostě byl schopný dneska vyhrát.